Je to ta vůbec nejhlubší díra, kterou člověk kdy vytvořil. Jmenuje se Kolský superhluboký vrt. Nachází se v Rusku, v Murmanské oblasti, ve vzdálenosti 10 kilometrů od města Zapoljarny. Hloubka nejhlubšího vrtu světa, kterému se přezdívá díra do pekla, je 12 262 metrů. Cílem vrtu byl průzkum litosféry v místě tzv. Mohorovičičovy diskontinuity, tedy místě přechodu zemské kůry a svrchního pláště země. S vrtáním vědci začali v roce 1970 a ukončili ho o 24 let později. Jedním z objevů, ke kterým Kolský vrt přispěl, bylo to, že život na Zemi mohl vzniknout přibližně o 1,5 miliardy let dříve, než se původně předpokládalo. V hlubokých vrstvách, jejichž stáří je takřka 3 miliardy let, bylo objeveno 14 druhů skamenělých mikroorganismů. Kromě objevu je zajímavý i samotný vrt. 6. června 1979 se Kolský vrt dostal hlouběji než americký vrt Berta Rogers, konkrétně do hloubky 12 262 metrů a stal se nejhlubším vrtem planety. Jen pro srovnání, nejhlubší známé přirozeně vytvořené místo v oceánu, Mariánský příkop, má necelých 11 kilometrů. Povyk vyvolali podivné nářky, které měli ruští inženýři zaznamenat mikrofonem spuštěným do vrtu. Hrůzostrašné sténání mělo být důkazem, že se sovětským vědcům podařilo provrtat až do samotného pekla. Realita byla ale trochu jiná. Ve skutečnosti se jednalo o zremixovaný zvuk z italského hororu Krvavý baron z roku 1972.